Need some help here? Nah. Spy! Boys, we have a... Hello. Hit the showers, Frenchie. Tá no sinal, bebeu. Dobrý skloňování, bratře. Alert! The final control point is being contested. Alert! Our last control point is being captured. Stop living! Dobrý, tak zase udělám místo na Orinji. Řekneš nám svůj názor na Furiky. No tam furt tepuje! Já to trochu stresuji na to. Pěkně nám můj názor na Furiky, prosím tě. Je to sračka. Já se ptal Adolfa. Vadí. Ale tvůj názor respektuj. Lagi! Ještě jedno pěkně s člověkem. Ještě jedno pěkně s člověkem. No chci vidět, pico. Adolfe! What? Vygumuj se. Vykunde, vniklot, vymaštěný zmrdy. Vniklot, vniklot. Ty už se vypadá hůř než předtím. To je Jung. Šejk. Bude tady skunta, lol. A Jung tady skunta. Ah, lol. Nic moc. Spy in our midst, men! Tohle reportuju. Tohle reportuju. Co, nemluv se stluste. Ty jsi zbílej, nebole černý, já to vidím tobě. Jsi nějak zžlučil, ty vole. Co máte za problém? Nic moc. Že existuje, zbrácho. Ty existuje, zmora, to je můj problém, když se zahrabal. Zahrabej si do země a pak nemluv za mě, dík. Odřezej si ruce, prosím, děkuju. Odřezej se, jdi do moře, pak si pan... Ukonči to, kundo. Ano, velmi. Impostor sus. Proč existuješ? Zabil jsem sus. Traitor! Rally around! Help me cap this point! Oh my god! Я в чечке! Нет, мозг.
Ty, černá. To je nesmutné jak tvoje matka. Já procházím. Nebýte mě. Ok, nebudu. On má kalupy. Tak nemám. Se zasmál, stejně se šmrtuje a blbej. Už to budeme ty vole. Kdo seš? A. The control point. Ty, ty mě nezajímáš. Tím líp. Ale mohl bys se zabít. Kurde, přesně tak. To bych doporučil jako tvůj doktor. Dej mu, a to je Cruis, sorry. Já, je Cruis. Co to máme zůzali? Boys, we have a traitor! You will help me capture my point! Okay! Neskakej na moji hlavu, ale spojď bude. Spy in our midst, man!